Hola, hola, všechny volám v pátek odpoledne. Doufám, že u vás hezčí než u nás, protože u nás prší. Takže tak, jak jsem se těšila na nějaké páteční světlo, až přijdu z práce, abyste viděli, co je v tomhle krásném balíčku, tak nevím, jestli se mi to úplně povede, protože tady nám padají kapičky. A my si dneska spolu rozbalíme v tomto balíčku od www. Míša Style nějaká klubička, která jsou tam připravená pro nás. Ti, kteří mají možnost, tak se na to vlastně podívají teďka spolu s námi v přímém přenosu. Ti, kteří teďka třeba nějakým způsobem ještě pracují, jsou na cestě nebo ještě nějakým způsobem jsou prostě v pracovním procesu, tak se na to podívají posléze. Já mám pro vás pár informací týkající se e-shopu Míša Style. Krom toho, že se nachází v Olomouci a můžete tam provést osobní odběr, tak jsem prozkoumala samozřejmě webovku, abych se mrkla, co tam má Míša moc hezkého. A zjistila jsem, a takovým jakoby selským rozumem mi přišlo, že Míša Style asi je největší tady široko daleko specialista na šňůry, protože mám pocit, že jsem tam viděla snad úplně všechny, které znám, aspoň teda podle značek. A měli tam, nebo mají tam i vaky, mají tam stoličky na obháčkování. Máme tam všechny různé komponentky ke kabelkám, viděla jsem tam dna ke košíkům, takže si myslím, že pokud jste šňůroví, tak se tam určitě vyřádíte. A druhá skupinka, která šňůrová není, tak bude pravděpodobně přes duhovky, protože druhý kolo, které tam je a je tam opravdu celkem pěkný výběr, tak jsou duhovky. A když jsme u těch duhovek, tak než to rozbalím, než si počkám, že tady všichni se mnou jste, tak musím jenom připomenout, že na stránce facebookové Míša Style právě probíhá soutěž o kokonek. Takže pokud by někdo chtěl si zasoutěžit o kokonek, tak určitě mrkněte na facebookovou stránku Míša Style a můžete se zapojit do soutěže. No a my se pomalinku přidáme na to rozbalování. Nevím, jestli tady je i včera nějaková, protože se mi tady dneska neukazují komentáře, tak vlastně ani nevím, jestli se holka dívá, a jestli ne, tak se to pustí večer v záznamu. Ještě jsem chtěla říct, že v rámci tady toho rozbalování zazní slevový kód, takže pokud budete mít chuť nakoupit na Míša Style, doufám, že se mi to povede rozdělat tak, abych tady nic neposkrábala, tak můžete, protože ti, kteří si budou chtít zakoupit jak toto klubičko nebo jakékoliv klubička, které jsou skladem, jojdo, tak už pomalinku rozbaluju, jenom pomalinku. Rozbaluju. A ti, kteří budou chtít zakoupit klubička skladem, tak můžou uplatnit kód, ten si za chvilinku řeknem. A zrovna to na nás tady možná i vyskočí. Takže přízešňu, když pak dáte další doplňky. No, to jsem zjistila, když jsem na to mrkla, Míši. Osobní vyzvednutí v Olomouci, úplně super. Takže pro ty, kteří chcou nakupovat a nechcou poštovné, to znamená méně poštovného, více klubíček, tak samozřejmě můžou využít nejen teda šňůry, protože já jsem koukala, že tam Míša má i výběr vlnaheb, to znamená ti, kteří jsou Olomoučáci, tak můžou prostě tak nějak se domluvit určitě po nějaké předchozí domluvě a zaskočit si nakoupit do Olomouce. Zadejte kód Bella Ombre Batik a získáte dopravu na zásilkovnu. Tohle teda platilo minulý víkend, takže my máme novou akci, jak mi říkala Míša, a ta nová akce bude jenom Bella Ombre a můžete získat 7% slevy. Takže ti, kteří zadají kód Bella Ombre, tak nebudou mít dopravu, ale získají 7% slevy na nákup, což bych řekla, že je daleko výhodnější. Takže ti, co jsou z Olomouce, tak to mají úplně perfektní, protože to přijdou vyzvednout. Ahoj Ivči, no já jsem si říkala, kde jsi. A ti, kteří to mají dál, tak teda nebudou mít dopravu zdarma, ale furt budou těch 7%. Tak jsem se vykecala, Míša Style, www.míšastyle, mrkněte, sleva a soutěž o kokonky. A my se po malinku podíváme, co nás asi čeká v balíčku. Já tam zašmátrám, ať třeba něco ještě nepřeskočím. Takže děvčata, tada, já vytahuju, asi bych řekla, letošní hitovku. A tou by mohlo být, tada, to je třetí napětí, tada. Tada, a je to Alize Bella Ombre Batik. Takže děvčata, máme tady jedinečnou příležitost podívat se na Alize Bella Batik. Já jsem ji dávala nedávno ze stránek přímo od Alize, kde jsem se dívala, co mají za novinky na letošní sezónu. A já už teda v loni, ježiš, to je krásná. Já jsem ještě teda v loni, už jsem se dívala a divila jsem se, že nikdo tady do tohohle systému nešel, protože když zafungovaly duhový klubíčka, tak jsem se divila, že Alize jako takový nevyběhla s ničím podobným. V letošním roce to rozjela, protože vyběhla s Bellou Ombre Batik, Diva Ombre Batik, a ještě jsem viděla, tuším, Anguru. Tu jsem teda v rukách neměla, Divu teda taky ne, já nevím, jestli Diva je už v republice. Každopádně máme tady krásnou příležitost podívat se na Bellu Ombre Batik. Nádherná záležitost typu duhovky. Bella, řekla bych, jedna z těch opravdu kvalitních, krásných bavln, která bych řekla, že se hodně povedla. 100% bavlna. Žlutá, ta je hitem letošního roku, děvčata, takže kdo nebude mít nic žlutýho, jako by nebyl. 250 gramů, 900 metrů.
No, 900 metrů bude úplně super, protože to bude určitě nějaká Helenka Svetřík, určitě z toho bude nádherný šátek. Tady píšu, že klasická unbrushed, to znamená, toto je bavlna, která není mercerovaná, to znamená taková ta klasická přírodní bavlna. Tady jsme se toho asi už moc nedozvěděli a tady se dozvíme, že to máme prát ručně, tak to bych řekla, že asi možná kvůli té barvostálosti jehlice 2-4 a 1-3 háček. No, tak já kdybych šla trojkou, tak to budu vám možná háčkovat na příští sezonu. Já vytáhnu kousilínek, jenom tak, abyste viděli, je to prostě bela, řekla bych moc pěkná. A řekla bych, že i je hodně populární, protože byla v loňském roce, já jsem tak zpozorovala, že jste ji vyhodnotili jako jednu z těch nejlepších. Má Oekotex, český to asi nebude, Natural Healthy, perfektní. A na dětské pončo ještě, tak já si myslím, že já z toho asi udělám nějaký, bych to viděla na nějaký topík, asi bych řekla pro sebe, protože já musím mít nějakou motivaci, abych to dílko dokončila. A to léto bych řekla, že už je skoro, když vidím ten návin, skoro za rohem. Takže si myslím, že u mě to bude asi nějaký topík. Tím, že máme dvě klubička, tak jedno bude zástřelácký, druhý bude videonávodový, což děkuji moc krát Míši, že mi tohle to umožnila. Co se týče barviček, pokud byste chtěli nakoupit, tak jenom připomínám, že můžete teďka u Míši uplatnit slevový kód Bella Ombre, jenom takhle, bez batiku. A Bella Ombre, jakmile zadáte, tak získáte 7% slevu na tyhle ty nová klubička a další klubička, které jsou skladem. A tady tohle konkrétně barvička 7414 a druhá barvička 7405, takže pokud byste chtěli nakoupit ze 7% slevou, tak na www.míša stál právě teď. A pozor, ta sleva platí jenom do neděle. Takže pokud byste chtěli nakoupit, tak doporučuji mrknout. Ti, co jsou olomoučtí, tak věřím tomu, že si to už večer přijdou vyzvednout. Ti, kteří nejsou olomoučtí, si to vyzvednou asi možná po domluvě o víkendu nebo případně příští týden v pondělí. Každopádně, když to zaplatíte o víkendu, tak budete mít 7% slevičky. No, já teda budu přemýšlet, co z tohohle vyrobím, protože ta růžová je úplně uchvatná, ta žlutá je teda nádherná. Já jsem viděla v loni jsem viděla v kombinaci s červenou a už jsem to viděla i v nějakém butiku, že byla prostě žlutá v kombinaci s červenou. Bylo to velice tak jako zajímavě, tak proč ne, vyzkoušíme. No a tuhle tu záležitost vyzkouším, já si myslím, že tak do 14 dnů, možná tak nějak plus minus autobus bych na tom chtěla začít pracovat, protože to léto nás trošičku už skoro tlačí, ta letošní sezona je taková zajímavá. Takže já jenom připomínám soutěž o kokonky na stránce Míša Style, 7% slevou na všechny klubička, které jsou v skladem na www.míšastyle. Já moc krát děkuji za pozornost. Dneska malinkatý balíček, ale velikánská radost, to znamená všichni, kteří máte chuť, tak můžete vyzkoušet, viděli jste to v přímém přenosu. A ti, kteří to nestínou, tak se podívají prostě v záznamu a pak mám pro vás ještě jedno překvapko na neděli, ale to až v neděli. Takže díky moc Míši za zaslání balíčku, mějte se krásně a krásný víkend. Pa, pa, pa.